Ricotta je italský sýr, který se používá spíše ve slané kuchyni. Já vám dnes ukážu, jak ho využít i v kuchyni sladké a upečeme si tenhle nádherný koláč s malinami a mandlemi. Nejprve si smíchám mouku s cukrem, kyprícím práškem a vanilkovým cukrem. Smíchám dohromady a teď si v robotu smíchám ricotu a 3 celá vajíčka. Teď přidám sypkou směs, začnu míchat a postupně budu přilívat máslo. Těsto mám hotové a rovnou si ho přendám do formy. Na dně formy mám pečící papír. Těsto má takovou hutnější konzistenci. Je to díky ricotě, která vlastně zaručí to, že ten moučník bude takový vláčný. K rozprostřu. Dalším krokem bude to, že na celý vršek moučníku nasypu mražené maliny. Můžete samozřejmě použít i jiné mražené ovoce nebo ovoce čerstvé, to záleží na vás. A ještě posypu na hrubo posekanými mandlemi. Mandle mám blanšírované, to znamená, že jsem je zbavila slupky a to se dělá tak, že do mandlí nalijete horkou vodu, respektive vodu přímo vařící. Chvilinku necháte mandle odstát, vodu slijete a ta slupka jde potom od toho nejtenčího konce mandle krásně sloupnout. Vypadá to krásně už teď. Já dám tenhle koláč péct do trouby, kterou jsem si předehřála na 160 stupňů a budu péct asi 45 minut. Koláč se pekl zhruba 45 minut. Já už ho mám tady vychladlý. Teď vykrojím kousek, který přendám na talíř. Úplně nakonec posypu trochou cukru. Myslím, že to vypadá naprosto báječně a já věřím, že vám bude chutnat.